Čau. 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 Je to blízko. Čus. Ok. Merci za to, že jsi nejlepší. Když si celou myslíš, že točíš a pak zjistíš, že vůbec netočíš. Nechci, aby mě smrděli ruce. Co je? Co je? Co? Čistíš? Šádnul jsi mi na botu. Jo? Co to tady je? Co to je? Co to tady je? Další nabídka. Dodá víc. 70. Aby je kopl. 100. Dodáno. Wow. Akorát jsou obě levý. To vůbec nevadí, Horste, co tam máš dál? No, je to vůbec moje noha, vole. No vyhrál jsi to, musí být. To vyšlo ještě, ty vole, to vyšlo, vole. To fitness. Vy točíte noha, vem to, jdem. Vem to, jdem. Dělej, dělej, dělej. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrou noc, jsem tady a nemám žádnou nemoc. Pačík, kdy říká, pačík, pačík, čát. Yo, motherfucker. No, to bylo zavadí. Natálie, co to tady je? Co to tady máme? Píš nám tu delikatesu. Červ, příkudí, česnek. Zvrci, jo? Delikátně. So tasty. Počkej. Tady kudo. Cože? Cože? Zakázaná jedenáctka. Už se nedivím, proč je zakázaná. Kostka! Do servu! Ještě žiju! Dělej! Neboj se, že budeš se šupit! Koukej, máš co říkat! Ty máš... Počkej! Počkej! No půjdele! Jo, půjdu. Zasraně nezapomenutelná. Desátej zasraný ročník. Desátej zasraný ročník, kámo. A tady to bude... Pozor! By si věděl, že když sem přijdeš, tak tady byl desátý ročník, pak je, vole, DK Tour, vole. Který spadnul, jak my? Protože jsme se nechceli, proto to spadlo. A to je v pořádku. Když spadneš, brácho, tak se musíš zebrat. A musíš je znova. Takže to zebereš a nemá dať znova. No, jenom nenadeš količky. Nejsou a ty kolečky. To furt nemáš. Nejsou a v čem je problém? Kámo, pojď to vyřešit. Tam je ta fotka, já to vidím. Nebyl jsem v srdci. Ano. Když máš tu levelajku v srdci, tak nepotřebuješ kolečky. Když máš fleku, ty vole, to je dobrý záver. Když máš fleku v srdci, kámo, nepotřebuješ nic víc. Nepotřebuješ kolíčky. Levelajku budeš držet do konce života. Do konce života, jo. Nebo ještě upadně ruka. Ne, jo. Kurva, vole, do prdele! Jo, a na to se. A teď se mám vypnout to video, kdy to pustím do prdele, že mě bolí ruka, vole. Jo. Já naprosto souhlasím. Počkej, ještě chvilku, vydrž sekundu. Je to velmi důležité, a zašlu na tu vlajku. Aha, to bylo. Teď by si povědět, že se tady nějakým způsobem zabírala
aby se nesoustředil na vlajku a ona se spravila sama. Ano, ano, mohla bych se tím živit. Ano, stoprocentně. Budeš youtuber. Youtuber, ano, budu youtuber. Viděl jsem si, co to myslíš. Já jsem tady ani neměl být, takže... No ty blbosti, ty měl být 100%. Abych ukázal svou tvář, ty tady měl být 100% kámo a vždycky tak. A prostě bez toho to nejde, takže teď dej názor. To bylo hezké. Já bych řekl. Líbí se mi to, je to super a podle mě by to Matěj měl dělat do konce svého života. Takže se těším na třeba 65. ročník, kde nás bude už jenom pár, protože většina bude mrtvejch. Je to moc morbidní. Dokážeš si představit, až tam bude všem 70, až budeme si říct 70. nebo 80. roční, to je to tour, to bude páječné. Jo, já jsem YouTuber. To mě ještě na srdíčku. Ano, já ani na YouTuber. Jo, já myslím. Já si musím kouknout na ty videa. Ještě žádný nemám teda, ale jako... Aha, ale to dáme nekoupit, to je úplně v pohodě. Já to se stříhám, protože mě nešer. Já si myslím, jako, že tímhle propálím celý svět. 100% ne. Ale vidíš, jak kouká do toho fuťáku, já musím taky jako... Zvyklej, to je v pohodě, takže jako... ty musí koukat. Musím koukat. Bylo to moc blízko, do klíče. Já nebudu youtuber, nebudu. Karle! Vyhraj! Kájo! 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 Ty pičo! To musí! Pojď! Hej, ty mi máš namazaný koule, vole! Karle, máš se teda blíkat, nebo strýkat? To nejde! Tak musíš jít ale proti všemu, ne pokud tě na vole, vole! Nejde už jít! Let's go.